Já vám přeju krásný den tady na facebookové stránce Detoxikuj život u dalšího živého vysílání, které se dneska bude točit kolem informací, které pro vás mám připravené a zároveň se bude týkat tématu autenticita. Takže já vás poprosím, abyste v první řadě mi dali vědět, jestli je mě dobře slyšet a jestli mě vidíte, protože mi tak nějak trochu zlobilo technické spojení, což přikládám takové té mojí nepozornosti k těmto věcem, takže budu ráda, když mi napíšete, že je všechno v pořádku a vrhneme se na vysílání, na které jsem se velmi těšila. Ještě na začátku bych vám chtěla poděkovat, že jste v hojném počtu přišli v neděli na naše živé vysílání s Honzou Rakem. Omlouvám se, že jsme tam byli takový trošku v úvozovkách uhnaní, ale slezli jsme ze zipliny, kterou jsme absolvovali dokonce opakovaně, protože jsem jela s Pájou a pak s Luninkou, takže bylo to krásný, ale zároveň trošku náročný na tu organizaci. A pak jsme si usedli do klidu, vzali jsme si čaj a začali jsme pro vás vysílat. A ta atmosféra, která byla energeticky cítit, byla naprosto úžasná a vy jste nám psali nádherné zprávy. Takže já bych vám za to chtěla poděkovat, vy, kteří jste to ještě neviděli, nebo víte o někom, kdo by to rád viděl, nebo by to mohl chtít vidět, ale nemá Facebook, tak už je to i na YouTube. To znamená, můžete si to pustit ze záznamu a dneska jsem tady pro vás jenom já sama a doufám, že to vysílání pro vás bude přínosné. V první řadě bych chtěla mluvit chvilku o novinkách, které se týkají projektu Detoxikuj život. Ta první věc je, že mi píšete, kdy teda bude jarní vědomí kemp, protože se zřejmě někteří bojíte, aby vám to neuteklo, protože podzimní turnus zkrátka se vyprodal během několika hodin a potom jste psali desítky mailů stáně a chtěli jste se zařadit alespoň na tu čekací listinu a nám to bylo velmi líto, dokonce jsem chtěla trošku navýšit tu kapacitu, ale nebylo to možné ani z prostorového hlediska a ani z toho, když jsem si uvědomila, že pokud má jít o takovou tu hlubinější terapeutickou práci a máte opravdu odjíždět s něčím novým v kapse, s nějakým specifickým návodem, tak je prostě nutný udržet nějaký počet účastníků. To znamená, pokud máte zájem o jarní kemp, který proběhne příští rok 2024, tak vám přijde odkaz do mailu. Pokud se přihlásíte do předregistračního formuláře, který vidíte tady někde kolem toho mailu v textu. Já jsem vám tam dala takový formulář, stačí, když vyplníte svůj e-mail a my vám na něj pošleme podrobné informace o vědomém kempu v té první vlně. To znamená, než vlastně zveřejním tuto nabídku na mém webu. Takže pokud chcete být upozorněni jako první, bude to buď zítra nebo pozítří, předpokládám, tak neváhejte a zadejte svůj e-mail do toho formuláře. Pokud se vám nechce ho tam zadávat, tak ho můžete napsat i sem do komentáře k tomuto videu, pokud už jste ho nikam nepsali. My samozřejmě všechny ty maily si uchováváme. Takže nebojte se, pokud už jste nám psali, že máte zájem o jarní vědomí kemp, tak váš e-mail máme uchovaný. Tak, to je první věc, o které jsem chtěla mluvit. Ta druhá je, že se ptáte na vánoční nabídku na knihu Maják v srdci. Já jsem uvažovala o této nabídce, ale potom jsem si řekla, že možná by bylo lepší to pojmout trochu jinak. A jak a z jakých důvodů se dozvíte ve videu na stránce, která bude také zveřejněna zítra a také vám ji pošlu mailem, pokud odbíráte i můj newsletter a tam budete mít vlastně moji předvánoční nabídku, která se bude týkat knížek a doufám, že vám udělá velkou radost. Tak to je druhá informace takového provozního charakteru. Pak bych se ještě chtěla zmínit, že na jaře bude přednáškové turné, které už ladíme a dáváme ho dohromady a bude také křest knihy Maják v srdci. Takže všechno, o co si píšete, bude
Dejte mi ještě pár dní a určitě během příštího týdne veškeré podrobné informace ohledně přednášek, křtu knihy a tak dále najdete na mém webu v sekci aktuality nebo aktuálně. Tak a to je na začátek vysílání asi všechno a můžeme se postupně pomalu přenést do tématu, na které jsem se velmi těšila a které mi přijde velmi podstatné, a tím je autenticita. Víte, autenticita je dneska velmi, velmi hojně používaný termín. Všude to slyšíte, buďte autentičtí, musíš být autentická, buď autentický, chovej se autenticky a člověk, aby z toho měl autentickou celou hlavu. Z mého pohledu je autenticita zkrátka náš přirozený postoj k životu. Když jsme malí děti, o tom jsem mluvila již mnohokrát, tak zkrátka nasáváme informace od dospělých, kterým věříme. Naše vědomí ještě není celé vybudováno a my zkrátka jako houby snímáme informace z okolí a z lidí, kteří jsou kolem nás. To znamená primárně od rodičů, primárně od učitelů ve škole, potom od učitelek na kroužcích, od trenérů na sportovních utkáních, od sousedek, od lidí, s kterými našim rodiče přátelí a tak dále a tak dále. A samozřejmě se děje to, že bereme určité věci za pravdu, minimálně do doby, než dokážeme sami se k tomu nějak postavit, zaujmout k tomu nějaký postoj. A znamená to pro nás i to, že se podle těch vzorců chováme. A znamená to pro nás také to, že v kontextu s těmito vzorci zkrátka jdeme tím naším životem a začínáme hrát určité role. Těch rolí je nespočet. Určitě si dokážete vybavit sami sebe, když jste byli na prahu dospělosti, tak jste hráli role v různých formách, na různých místech. Jinak se chováme, když jdeme na pohovor, například, který se týká zaměstnání. Jinak se chováme, když jdeme na první rande. Jinak se chováme, když s tím člověkem už jsme půl roku a chodíme na rande v uvozovkách obden. Jinak se chováme, když jdeme do divadla. Jinak se chováme, když jdeme na hudební festival. A jinak se chováme, když máme dobrou náladu, jinak se chováme, když máme špatnou náladu. A tak to bych mohla pokračovat do nekonečna. Potíž je v tom, že jak nabíráme v našem životě víc a víc a víc těchto rolí, které nějakým způsobem nám přijdou vhodné pro tu danou situaci nebo pro tu danou zkrátka etapu toho, co zrovna děláme nebo toho, co zrovna vykonáváme, tak se děje to, že ztrácíme sami sebe. Jo, my někdy vlastně v tuto dobu, kdy začínáme hrát ty role a kdy začínáme chápat ten kontext těch rolí a taky to, co ty role zmůžou, taky začínáme vědomě používat a jak si úplně zapomeneme, která ta role je nám vlastně vlastní, která je naše. A stojí nás většinou hodně, hodně bolestí a karambolů a zklamání a různých prožitků, než si položíme tu otázku, než se dostaneme vůbec do toho bodu, že si položíme otázku a kdo jsme vlastně my, která jsem opravdu já, nebo který jsem opravdu já, kdo to je? Kdo je vlastně ten, který tady někde v souladu s mou duší má nějaký určitý svoje touhy a přání, ale já jim moc nenaslouchám. My se dostaneme do bodu, kdy se úplně se odtáhneme od svého já a naplňujeme skrze naše role, ať už skrze ty, které nám byly implantovány, anebo skrze ty, které se učíme my sami proto, abychom v něčích očích obstáli, uspokojujeme požadavky ostatních lidí. To znamená, my víme, kdo nás chce jak vidět.
My víme, kde si můžeme postěžovat, my víme, kde se to jaksi nehodí, my víme, kde můžeme mluvit o tom, co chceme a kde to nepřijmou úplně s radostí. A my zkrátka přesně víme, co kde bychom jakoby měli ohnout, aby jsme byli lépe přijati. Aby ta reakce byla co nejlepší pro nás. Aby ta reakce pro nás nebyla třeba zklamáním nebo bolestí. A my zkrátka se neustále ohýbáme, jak jdeme tím dnem nebo tím životem, než vlastně začneme se zaobírat tím osobním rozvojem, tak my jdeme a my neustále ohýbáme to, kdo jsme my. My ohýbáme svoje záda před všemi těmi rolemi, které kolem nás se tyčí jako sloupy elektrického vedení a stahují naší pozornost. Jo? A já si tak říkám, jak se toto děje, jak se tento proces té domestikace, nebo jak tomu chcete říkat, zkrátka děje, té systémové domestikace, to znamená, že my opravdu jako se snažíme všude obstát na jedničku. A je to pro nás někdy velmi složitý. To znamená, že se namaháme, aby jsme obstáli. A to znamená, že máme obrovský, ale obrovský a nepřirozený výdej energie. Tak zkrátka jdeme takto tím životem a snažíme se o to. A někdy se nám to daří a někdy se nám to daří méně. A já si pokládám otázku, proč? Proč to děláme? Proč vlastně nedokážeme sami za sebe být v každý jeden okamžik? Proč přemýšlíme primárně o tom, že když řekneme něco, jak to vnímáme nebo cítíme, tak budeme odmítnuti, nebo zesměšněni, nebo poníženi, nebo nad náma někdo mávne rukou, že to nemáme v hlavě v pořádku a tak radši mlčíme. A nebo si něco vymyslíme v horším případě. A nebo to zase tak jako trochu ohnem, že řekneme třeba jenom polovinu pravdy. Víte, já jsem si uvědomila, že být opravdu v té své přirozené autenticitě, myslím v té, která je vám vlastní, která vám dělá opravdu dobře na duši, zkrátka být v těch šatech, který vám patří, je pro mnohé lidi v tomto světě, tak jak dneska je nastavený, naprosto nemožné. Oni se bojí, možná se i vy bojíte, že vystoupíte z nějaký role, kterou jste dlouho hráli, kterou ti lidé kolem vás přijímali. Někdy lépe, někdy hůře, ale přijímali. A teď najednou byste měli stát na startu něčeho, kdy vy budete působit jako úplně jiný člověk a rozum vám našeptává, že to nejde, protože ti lidé to nepřijmou. Rozum vám našeptává, že vás odsoudí, že se vám vysmějou, že vás nebudou vyhledávat, že vás nebudou nikam zvát, že nebudou souhlasit s tím, co říkáte. A tak ten člověk, který na té cestě k tomu, vlastně, jak se mít rád, o čemž se taky pořád mluví, mějte se rádi, zadrhne hned mezi dveřmi. Protože mít se rád v první řadě znamená přijmout se a přijmout se v první řadě znamená, že přestanu hrát. A ve chvíli, kdy opravdu přestanu hrát, tak se začnou dít věci. Protože až v tu chvíli, kdy to začnete dělat, tak zjistíte, že jste do té chvíle hráli vlastně pořád. Je to velmi složitý, velmi bolestný proces, který je ale ve svém finále naprosto, ale naprosto osvobozující. Ve chvíli, kdy se dostanete do bodu, kdy je vám to opravdu jedno, ne jako jedno, ale opravdu jedno, co si kdo myslí, co kdo říká, co by kdo doporučil, nebo jak se na vás kdo dívá, tak je to extrémně osvobozující. Protože najednou víte, že vy můžete žít synchronně se svou podstatou. Nepotřebujete přemýšlet o tom, co kde můžete říct, jak se kde můžete chovat, jak se můžete oblíct, nebo naopak slíct. Nepřemýšlíte o tom, jak budete vypadat
ze strany, ze zadu anebo ze předu. Nepřemýšlíte o tom, jak ti lidé přijmou ten váš výsledek, nějakou informaci, jestli se vám něco povedlo nebo nepovedlo. Pokud jste autentičtí, pokud jste přirození, tak je vám to jedno, protože primární pro vás není uspokojit potřeby všech lidí kolem vás, abyste na základě toho, že je uspokojíte, získali trochu citu pro vás, ale primární pro vás je to uspokojit sama sebe v tom smyslu, že vy, když se přirozeně budete cítit dobře a naplnění tím, co děláte a říkáte, protože jste to zkrátka vy, tak skrze toto energetické vyzařování a skrze tuto vibraci můžete teprve, jak já říkám, osvětlovat svět kolem vás. A není to na váš úkor, že by vás to vyčerpávalo a drtilo a přemýšleli jste, co zas pro koho musíte rychle udělat, aby náhodou vás neměl méně rád, ale je to o tom, že vy jste spokojeni tak, jak jste, sami se sebou, v tom, co děláte, jste šťastní a naplnění a díky tomu osvětlujete svět kolem vás, který to vnímá a tudíž na to reaguje tak, že vám do života vputují postupně lidé podobného naladění. A o tom je ten přirozený proces k sebelásce, k autenticitě a k tomu žít tak, jak to je podle vás v souladu s vaší duší. Víte, tento proces nelze rozdělit. Nelze z něj nic odendat, něco oddělit. Nelze si zkrátka říct, že budu autentická jenom doma. Nelze si říct, že budu autentická jenom v práci. Nelze si říct, že nebudu autentická nikde, ale budu pro lidi dělat všecko, co budou chtít, abych jako se cítila lépe z toho, že oni teda jsou spokojeni. Prosím vás, nic z tohoto a nic na této bázi nefunguje. To znamená, pokud se chcete posunout k tomu štěstí, pokud chcete vědomě vytvářet váš život, pokud nechcete být oběťmi, s kterýma situace a různí lidé a jejich řeči a keci smíkají sem a tam, tak je nutné se zastavit a položit si pár základních otázek. Například, při čem jsem šťastná? Při čem jste opravdu šťastní? Při čem jste šťastní? Druhá, jak často to děláte? Třetí, proč to neděláte častěji? A čtvrtá, jak můžete svůj život hned teď uspůsobit, abyste to mohli dělat častěji? A pokud si tam dosadíte 2, 3, 4 činnosti a projdete těmito otázkami až na konec, a nebudete o tom jenom mluvit, nebo na to jenom koukat, nebo jenom o tom přemýšlet, ale začnete to dělat, tak už během pár dní, během týdne, během 2 týdnů se začne měnit vaše vibrace. Protože se budete naplňovat vy sami zevnitř. Víte, člověk, který je naplněn sám, který nějakým způsobem ví, co je jeho záměr, má nějaké svoje poslání, ví, co ho dělá šťastným a snaží se to v tom životě mít a nějakým způsobem to tam kultivovat, tak on nemá potřebu jakoby toho, aby čekal, až mu někdo potvrdí, že to, co dělá, dělá dobře, nebo nemá potřebu pochvaly, nemá potřebu žádné takové té zpětné vazby, nemá potřebu toho, aby mu někdo schválil, že to, co dělá, za něco stojí. Zkrátka ten člověk si s tím plyne. A tím, jak si s tím plyne, tím, jak to je jeho, jak je to opravdu autenticky jeho, tak je v tom spokojený. A tím, jak v tom je spokojený a šťastný, tak se posouvá tím dnem, každým týdnem, každým měsícem a je šťastný a šťastný. A to je odpověď na to, jak se k tomu přiblížit. Přestat přemýšlet o tom, co kdo řekne, co vám kdo řekl, jak se kdo podíval. Přestat přemýšlet o tom, co musíte udělat anebo říct tak, aby všichni byli spokojení. Ale primárně začít pomalu, krok za krokem, přemýšlet o tom,
co můžete udělat, abyste byli spokojení vy? Jak můžete danou situaci vyřešit, abyste byli spokojeni vy? Pokud se vám někam nechce a jdete tam, aby někdo se neurazil, že tam jdete, tak uděláte mnohem víc škody, než kdybyste zkrátka řekli, že tam nepůjdete. Pokud vnímáte, že něco nemáte dělat, že nemáte přijímat nějakou práci, že se nemáte nechat tlačit partnerem nebo partnerkou do nějaké změny, kterou nechcete, tak to nedělejte, protože toto, ta intuice, takový to vědomí, jak se jakoby znásilňujete, je váš vnitřní hlas, který se vám snaží říct, co je vaše autenticita, co je vaší přirozeností. A zkrátka, to, kam jste směrováni, anebo nuceni, nebo tlačeni, to tam nepatří, to tam není. Takže zastavte se. Zastavte se na chvíli a položte si tu otázku. Děláte věci, které opravdu vy za sebe chcete dělat? A pokud ne, tak proč? Proč? Odpovězte si. A zamyslete se nad tím, jestli cokoliv, co řeknete, je důležitější, než to, abyste vy prožili svůj pozemský život ve vlastní přirozenosti a ne jen jako oběti, které táhne někdo na laně a které musí uspokojovat veškeré potřeby lidí kolem, aby je měli vůbec aspoň trošku rádi nebo je alespoň trochu přijímali a přitom se budete cítit nešťastně. I když si to můžete chvíli namlouvat, že je pro vás štěstí, když jenom uspokojujete ty ostatní. Ale to není štěstí. To je zkrátka závislost na té jejich reakci. Závislost na tom, že ten člověk vás pochválí, nebo vám řekne děkuju, anebo zkrátka vám řekne si fajn, protože si neumíte tyto pocity vytvořit sami. Čím dřív to přijmete, čím dřív to pochopíte a čím dřív to otočíte, tak budete šťastnější nejen vy, ale všichni kolem vás. A pokud někdo takový nebude, pokud to tak někdo nebude vnímat, tak tam nebude. Protože náš život tady nebyl stvořen proto, abyste byli oběti a ani proto, abyste sloužili jako uspokojovatelé potřeb. Váš život tady byl stvořen proto, abyste v souladu s vlastní přirozeností mohli vytvářet něco úžasného, něco, pro co máte potenciál a něco, co znamená žít to, co je vaše. Takže já bych si moc přála, abyste si ty otázky položili a abyste dokázali kývnout na tu životní nabídku žít sami se sebou v souladu, protože to je to důležitý a to je to, o čem se mluví, jako o tom, že naleznete vnitřní klid a že se budete mít zase rádi a že se budete cítit lépe. Vlastně všecko, ten obrovský balík, o kterém se pořád hovoří, je o tom, že začnete naslouchat sami sobě a nebudete mít strach udělat krok ven z uspokojování potřeb lidí, které uspokojovat nechcete. To vnímáte, že vás něco vysává, energeticky vás to ničí. Jste pak nevrlí a nepříjemní. Jste zlí pak, utrhujete se na děti, na partnera, na kolegyně v práci, protože je toho nad hlavu, protože jste slíbili, že soused se zalijete kytky, druhé vyvenčíte psa, teď je pojedete pohlídat dítě, kamarádce pomůžete napsat diplomovou práci a tak to můžete pokračovat celý den a zjistit večer, že jste úplně energeticky na dně a necítíte se dobře a ještě k tomu jako bonus získáte od lidí, kde jste úplně neuspěli, zpětnou vazbu, že jste mohli udělat ještě lépe. Takže pokud se poznáváte, pokud vnímáte, že toto by se vás mohlo týkat, tak se prosím zastavte a zkrátka se na chvíli vraťte sami k sobě a položte si ty otázky. Já věřím, že moje věty dopadnou na úrodnou půdu,
protože se blíží předvánoční čas a schon a stres, který je s ním spojený a který já z mého pohledu už moc nechápu. A pevně věřím, že opustíte všechna ta kliše o těch naškrobených záclonách a vysmejčených zásuvkách. A pevně věřím, že ta kliše neopustíte tak, že se na všechno vykašlete, ale že je opustíte tak, že věci, které k vám domů zkrátka nepatří a které vám neslouží, vyházíte rovnou. A ty věci, které budete používat a které vám slouží, budete používat a starat se o ně rovnou, tak, jak je nám přirozené. A pak není třeba v předvánočním čase šílet z toho, že bychom měli vyvětrat energii ze zásuvek, které nikdo neotevřel půl roku. Pevně věřím, že strávíte tento předvánoční čas jinak. Že si řeknete, že jestli je něco důležité, tak je to najít to, co vás naplňuje. To, co vás baví. To, co vám vytváří úsměv na rtech. To, z čeho máte radost. Protože pokud toto pocítíte, tak to pocítí všichni kolem vás. A to je největší dárek, který můžete dát všem, včetně vaší rodiny. Takže děkuji, že jste tady byli a budu se na vás těšit opět za týden. Mějte se krásně.